Čau lidi, tady Luby. Takže, z mojí nedávné recenze asi víte, že se mi druhá série Zaklínače relativně jako líbila a nebyl jsem k ní tak moc negativní jako ty ostatní fanoušci. A ano, samozřejmě nějakou kritiku se to zasloužilo, ale přišlo mi, že tady to bylo jako až moc přemrštěný. To se ale bohužel, podle mě, nedá říct o celý té třetí sérii, nebo přesně teda té první části, kdy mi to přišlo vyloženě jako taková odpověď těch tvůrců na tu kritiku té předchozí série. A na jednu stranu si říkám, jako, že je fajn, že se ty tvůrci snažili jakoby vyžehlit to, co předtím pohnojili, a jakž takž jako zadaptovat tu knížku Čas opovržení. Ale bohužel to nejde úplně jako ruku v ruce s tou předchozí nastavenou sérií. A z toho vyplývá, že se jakoby v lepším případě ty postavy chovají vyloženě jako hovacky, nelogicky, a v horším případě to se znamená to, že se ty postavy chovají úplně totálně mimo tu svou charakteristiku, kterou nastavily ty předchozí série. Tady vám řeknu třeba nějaký příklad, jo. Takže třeba za prvý. Geralt si věří dceři. Osobu, kterou bere jako svoji dceru do rukou Yennefer, která ji chtěla v předchozí sérii zabít, což Geralt samozřejmě ví, jo. A i přesto, že to Geralt ví, tak nechá Yennefer, aby jakoby učila v magii, ale jelikož Geralt nezapomněl, že vlastně Yennefer chtěla Ciri zabít, tak se kvůli tomu musí odmítat bavit, i přesto, že všichni tři cestují spolu. Takže to vytváří nějakou takovou divnou rodinnou dynamiku, kdy prostě vidíte, že ty postavy spolu nemluví, ale jelikož spolu musí komunikovat, když cestují, tak si jenom píšou dopisy mezi sebou. Jsem jediný, komu to přijde fakt kurevsky divný? Pak tu mám třeba další příklad. Geralt i Yennefer mají strach, že by na jejich cestách mohl někdo poznat Ciri, ale přesto ji nechají jít na nějakou vesnickou party, bez přestrojení. OK, tak co třeba nějaká čepice, nebo paruka, nebo přebarvení vlasů, nebo aspoň třeba nějaká dočasná iluze, kterou by mohla vytvořit Yennefer? Nic takovýho. A to třeba ani nemluvím o tom, že třeba se Geralt, Yennefer i Ciri vlastně rozhodnou, že nechají s Ciri udělat návnadu pro toho ohnivého kreténa Riennce, bez toho, aby byli v její blízkosti. No a kdo teda má ochránit to nejcennější, po čem prahne celý kontinent, když u toho není Geralt ani Yennefer? No, přece náš neschopný, ale vtipný bisexuální trubadur Marigold. Dál tam třeba máme takovou scénu, kdy má Rienn získat Ciri pro Vilgeforce, ale pošle na ní nějaký zabijácký monstrum, který by s ní jako rozhodně nejednalo v rukavičkách a rozhodně by při první příležitosti roztrhalo na kusy, jo. No a takový nelogický vylomeniny v té série víc, hned třeba v tom prvním díle, vám řeknu příklad, se Geralt teda konečně dostane k Riennovi, který má unést tu Ciri. No a co teda udělá Geralt teda, když už se mu dostane na kobylku? No, tak mu nakonec jenom zlomí ruce. A já jsem si úplně říkal, co děláš ty vole, proč mu nezlomil vás? Proč mu neufikl hlavu nebo něco? Já jsem si úplně říkal, že hned tak potom Geralt zdrhnul, tak prostě stejně nějaký kretem přijde a tomu Riennovi ty ruce nějak magicky prostě uzdraví. A přesně to se stalo. A já jsem si úplně říkal, jako, v čem byl problém, proč ho nemohl zabít rovnou. Teda jako na jednu stranu já vím, proč ho nemohl zabít, jo. Protože v knížkách, pokud si dobře pamatuju, Riennes vydržel až do 6. knihy s názvem Vyš vlaštovky. Takže víte, co teda uděláme? Zabijeme ho hned o 5 dílů později, ještě v této sérii. Geniální. Ale zase, abych furt jenom nepiskoval, tak musím docela uznat, že ta scéna byla docela epická. Jenom je teda jako škoda, že se díky tomu nedočkám jeho zabití v těch pozdějších sériích, díky Cirinnému krastu bruslení. Ale stejně, jako když si nad tím tak zamyslím, tak tím jejím hlavním nemesisem pro tady tu celou ságu je Leo Bornhardt, který by se teda už měl objevit v té čtvrté sérii. A kdo ví, třeba z toho zabíjení skrz bruslení dočká jeden z jeho nejmenovaných poskouků. Hodně mi v té třetí sérii taky vadí, nebo aspoň převážně v těch prvních čtyřech dílech, že se ten děj neskutečně vleče a furt mi přišlo, že se jako přešlo povolo na místě. A hned tak jsem ty první čtyři díly binžnul, tak by vám druhý den nedokázal absolutně říct, co se v ní dělo, protože mi ty díly strašně moc splývaly. Pak se asi budu opakovat se stejnou kritikou jako třeba ve druhé sérii, ale ani to politikaření se od minula moc nezlepšilo, jo, protože mi to přišlo stejně zajímavý, jako sledovat politické debaty ve skryté hrozbě. Na druhou stranu se taky musím přiznat, že ta politická stránka mě nebavila už ani v těch Sapkovského knihách, jo, takže
tady si vloží jako není moc na co stěžovat, jo. Ale to politikaření by prostě mělo mít nějakou hlavu a patu. Každý ty scény by prostě měly odhalit buď nějaký rozšíření lore, nějaký nový informace, nebo prostě nějaký pocit, nebo názory těch postav. Ale nic takového stejně neděje. Tady vloží, když sledujeme ten královský dvůr v té vizimě, nebo něco takového, tak je to vloží podle mě jako totální šaškárna. A když teda na konci jako Dijkstra teda zabije toho krále, tak to se mnou absolutně vůbec nic neudělalo. A opravdu asi i vím, že už to nemá cenu řešit, ale prostě aspoň ještě jednou si musím postěžovat na ten Netflixovský model, jak všude procpávají tu LGBTQ plus volovinu. Takže, opět se musím ptát, proč je najednou Marigold v tom seriálu bisexuál? Bylo to v knížkách? Ne. Bude mít tady ten přiblblej vztah s tím královobratrem nějaký opodstatní do budoucna? Taky pochybuju. Tak proč to tam spát? Mně prostě jenom přijde, že Netflix opět si zase musel odškrtnout nějakou kolonku, když řekne, vidíte lidi, my myslíme i na ty bisexuály, my myslíme na všechny prostě. Ale tak já si říkám, jako proč takovýhle voloviny spát zrovna do zaklínačovo seriálu? Proč teda, když už to nějak tvůrci, nebo aspoň Netflix, potřebuje nějakým způsobem procpávat do každého seriálu? Proč si nevymyslí nějaký vlastní? Proč ne nějaký vlastní originální? Proč to spát do něčeho, co už prostě má nějakou pevně danou předlohu? To je prostě něco, co mi třeba strašně vadí. No, přejdeme teda k něčemu veselějšímu. A to jsou počítači efekty, které byly vždycky v Zaklínačovi na vysoký úrovni. Ať už to byly monstra, města nebo kouzla, ale v této sérii se objevily dvě specifické scény, které mi přišly prostě jak od studenta základní školy. A přesně to byly dvě scény, kdy v jedné prchá Ciri před divokým honem a ve druhé, kdy Ciri a Geralt cestují lodí. V těch dvou scénách bylo to zelený nebo popřípadně modrý plátno hodně jako očividný, až mě zarazilo, že tvůrci teď to nechali dojít až do výsledných dílů. Jinak taky musím třeba říct, že v té třetí epizodě je dost nelogických nebo při nejlepším nevysvětlených situací, jo. Kdy třeba vidíme, že se Ciri nelíbí, jak se k ní chovají ty čarodíky z Aretuzy, tak prostě bere roha. A my vidíme, jako najde na koni a díky nějakému střihu mně přišlo, že prostě ona ujela třeba pár kilometrů, že to nebyla prostě moc velká vzdálenost, jo. Ale nakonec jí vlastně teda dožene divoký hon, Geralt je zažené a zpátky se vlastně musí Geralt z Ciri vrátit na tu Aretuzu, tou lodí. A mě teď to přišlo strašně divný, že jsem si úplně říkal, jako přišlo mi, že prostě cestovala jen kousek. Ale v této případě to prostě vypadá, jako kdyby třeba jela 2 dny a 2 noci. Což vlastně by vyvstala potom další otázka, proč ji nezačala aktivně Yennefer hledat po tom, co zjistila, že utekla. Protože vím, že třeba v knížkách ji hned dohnala, kde se setká s Geraltem. Tady mi třeba zase přijde divný, Geralt přece nemohl Yennefer poslat SMSku, že Ciri našel, takže se na to vysere a čeká. Takže by logicky asi měla se vydat, prostě tu Ciri hledat, protože ji vlastně dostala na starost a asi Geralt by jako za to utrhl nejradši koule. Jako proč se třeba ten divoký hon hned po tom Geraltovo příjezdu zdekoval? Neměly by tohle být nějaký bytosti z těch jiných sfer a o několik tříd mocnější než Geralt? Ale víte, co je na mých otázkách úplně nejvtipnější? Že by mi na ně nedokázal odpovědět určitě ani ta showrunnerka toho seriálu Lauren Hishrich. Ale aby tady ta recenze zase nebyla celá jenom o té kritice, tak musím i pochválit třeba tu chemii mezi Henry Cavillem a Freyou Allen a pak taky třeba i těch pár scén, kdy Geralt, Yennefer a Ciri strávili spolu jako nějaká rodina, protože takhle se jim snad v knihách podle mě nikdy nepoštěstilo. Dál třeba taky ještě musím říct, že se mi třeba fakt líbila ta postava Philippe Eilhart, kterou jsme si v předchozí sérii jako třeba moc neužili, protože vlastně celou dobu byla v nějaký týsový podobě. Pak třeba taky musím říct, že kvalitu si fakt zvýšila i ta choreografie a kamerový záběry těch bojových scén, kde všemu samozřejmě jako krále ten Henry Cavill se svým mečem, jo. Jinak samozřejmě taky pomohlo, že si pro tu tvorbu těch bojových scén vrátil ten týpek z té první série. A co musím hlavně pochválit, je soundtrack, který si podle mě rozhodně polepšil nejvíc, protože na té hudbě se podílela i ta polská skupina Percival Schottenbach, která je zodpovědná i za tu hudbu ke třetímu videohernímu zaklínači od CD Projekt Red. Jinak taky musím říct teda, že v té třetí sérii se objeví nový Marigoldův song, který se jmenuje The Rite of the Witcher, na kterém spolupracovala i ta polská skupina. A je to kurevsky znát. A musím říct, že oproti té předchozí sérii, kde jsme slyšeli tu písničku Burn Butcha Burn, je to kurevský zlepšení. A za mě, hned po to Secondo Večer,
je The Rite of the Witcher asi nejlepší song z celých všech třech sérií zatím. Bomba. Jinak taky teda, když už jsem utýchl, ale tak samozřejmě musím ještě taky pochválit třeba ty lokace a ty kostýmy. Prostě taková ta Netflixovská klasika. Podle mě se jako Netflix se k tomu drží jako svůj standard, což je za mě docela fajn. No a jinak z té třetí série musím vypíchnout i tu fakt chytře a zajímavě zpracovanou epizodu 5, kde se teda ten Geralt a Yennefer účastní nějakého čarodějnického bálu, kde má každý chuť prostě někoho sexuálně zneužít, opít se do němoty nebo se prostě jenom porvat. Takže vlastně taková jako typická víkendová chlastačka, který známe všichni. A jinak té páté epizodě teda musím říct, že se mi prostě líbil ten styl, kdy prostě sledujeme jakoby pohled těch různých postav. Trošku v nějakém Tarantinovo stylu bych i řekl. No a potom ještě musím říct, že poslední tři epizody byly kurevský zlepšení jak po kuňských steroidech. Jako ten převrat na tom Tanedu v té epizodě 6 byl jako fakt epický a ten Geraltovo a Vilgefortzovo duel byl choreografický orgasmus. A ano, uznám, jako, že ta rychlá změna těch stran těch čarodějek při tom převratu byla takový vtipný připomenutí těch mrzkých scénaristických schopností od Netflixu, ale upřímně tam už asi jsem si na to nějak tak zvykl, protože dá se to brát tak, že tady ten seriál je taková trošku jednodušší a primitivnější adaptace těch Sapkovského knih. Takhle bych to asi řekl. Jinak ještě třeba taky musím zmínit ještě při tom převratu postavu Francesky Findabar, což si pamatuju aspoň dobře, že v těch knížkách to byl jedna z těch nejmocnějších elfských čarodějek, ale v té sérii mi přijde, že se s ní každý totálně vytírá prdel. Nejdřív jí zabili bráchu, potom jí rozprskli manžela a co ona vlastně udělala? Za celý ty dvě série, co jsme viděli v té druhé a třetí sérii, největší, jako co udělalo, bylo to, že strhla nějaký skurvený magický ohnivý lustr. A to je všechno. Takže bych fakt doufal, že tady tu postavu ještě v té další sérii nějak trošku líp využijou. Další, co třeba podle mě nebylo moc dobře vysvětlené, bylo to, proč se Kahir najednou jako nesnažil získat tu dceru pro toho Emira, když vlastně v jeho jménu zabil ještě několik epizod zpátky toho svého nejlepšího elfského kámoše. Jako ten střet toho Kahira a dcery mohl být sám o sobě jako fakt epický zakončení té šesté epizody, ale tvůrci by se fakt museli držet toho děje z toho časového povržení. Jako v těch knížkách i v těch nočních můrách pořád pronásleduje ten rytíř v té černé zbroji s tou okřídlenou helmou. A při tom taneckém převratu se teda rozhodne, že se mu teda konečně postaví a díky tomu Geraltovo výcviku na Kaer Morhen ho i nakonec porazí, což je prostě pro něj velká výhra. Ale nakonec teda zjistí, po tom co mu sundá tu jeho přilbu, že ten bubák z těch jejich nočních můr je ještě jenom kluk. O nic starší než můj syn? Jenomže nebyl by to Netflix, kdyby to všechno nezměnil, takže v seriálu s ní odmítne bojovat, nemá svou ikonickou zbroj a ještě navíc řekne, že ji miluje. A jako tady tou přiblblou změnou přijde Ciri o svoje první velké vítězství a prostě jako si říkám, že s tím přístupem jako fakt věřím těm povídačkám zákulisí, že prostě ty tvůrci seriálu nebo aspoň ta Lauren Hristich není opravdu faninka tý Sapkovského knižní ságy, protože i když se seriál jakž takž jako drží ty nejhlavnější příběhové kostry, tak to jsou hlavně tady ty menší osobnější momenty a hlavně dialogy, které dělají ty Sapkovského díla tak pamětihodný. A v takovýchhle chvílích je mi třeba strašně moc líto, že se tomu seriálu nedostalo třeba stejný péče jako třeba The Last of Us od HBO, kdyby prostě nějaký polský filmař a fanoušek v jednom dostal nějakou příležitost natočit prostě tu ságu Zaklínače s blockbusterovým rozpočtem a třeba i Sapkovským jako producentem po svém boku. Jinak poslední kritika, co řeknu té šesté epizodě, bude možná znít trošku hnidopisky, ale upřímně, já si furt lámu hlavu nad tím, proč si tvůrci vybrali jako název té epizody Motto Mikea Tysona, který, nevím jestli řeknu přesně, ale každý má nějaký plán, než dostane jednu do zubu. V tom případě to myslím, že bylo přímo Everybody has a plan until they get kick in the face nebo punch in the face. A prostě jako si říkám, sakra, nezněla by ta epizoda prostě líbí, by se měla prostě jenom tanecký převrat? To mi přišlo taky i důstojnější pro tu zaklínačskou ságu. No, pak teda přišla pro mě očekávaná sedmá epizoda z Ciri v Koratský poušti, kde jsem se jako upřímně fakt bál, že to tvůrci fakt dojebujou, protože to Cirino malý pouštní dobrodružství patří u mě k vrcholům nejen času opovržení, ale i ty celý knižní ságy. A jako samozřejmě ty obavy byly na místě, jo, ale
nakonec jsem jako byl i docela příjemně překvapený. Jako jo, přišlo mi trošku vtipný, že jako nějaká vyčerpaná dcery po několika denním bloumání pouští bez jídla vody vyskočí jak nějaká superhrdinka ze CW nějakým skokem na pouštního kraba a utrhne mu holejma rukama jeho krunýř, se kterým mu potom rozmlátí hlavu na Madiru. Jo, to si mohli tvůrci klidně odpustit. Ale upřímně, to byl asi fakt jako jediný vroubek tady té celé epizody, protože mi přesně přinesla ten pocit, jako když jsem četl tu kapitolu poprvé, 3 roky zpátky. Jo, jinak jsem byl třeba taky hlavně rád, že tvůrci nestřídali třeba scény dcery v poušti a uzdravujícího se Geralta v Brokylonu. Protože tady ta epizoda byla podle mě ideálně izolovaná a Freya Ellen předvedla asi jako fakt nejlepší výkon za celý ty 3 série. No a jinak, když už jsem teda nakousil toho Geralta v Brooklynu, tak tam bych asi samozřejmě měl taky pár poznámek. Nechápal jsem třeba, proč ty tvůrci třeba neměli třeba nějakou záminku použít třeba ty léčiva nebo třeba nějaký kouzla těch drát na ten Geraltovo rozsekaný obličej, aby tím vysvětlili to předobsazení Henryho Cavilla Liamem Hemsworthem. Pak jsem třeba absolutně třeba taky vůbec nechápal, proč Geralt cestoval do Brooklynu, kde se neúspěšně léčil po tom taneckém převratu, když tam stejně nakonec musel dorazit Yennefer, aby ho tam uzdravila. Tak jsem si v tom případě říkal, proč ho kurva neuzdravila rovno tu Tanedu, mohl si ušetřit tu cestu. A jinak ohledně té situace mi ještě vadí jedna věc, a to je celá ta situace vlastně s tou Yennefer, proč cestovala do toho Brokylonu. V knížkách samozřejmě nic takového nenastalo, jo, protože v knížkách mám za to, že Francesca Findabar změnila Yennefer během toho taneckého převratu nějakou hlidinou figurku, ve které zůstala v té podobě asi nějakých 40 dní. A Geralt vlastně nevěděl po celou tu dobu, co se s Yennefer stalo, jestli je mrtvá, nebo bezvědomí, nebo v zajetí, a nemohl ji žádným způsobem kontaktovat. A proto vlastně se s tou svojí Hanzou, s tou svojí skupinou vydává do toho Nilfgaardu, aby zachránil tu dcery. I když tam taky samozřejmě nevěděl, že to není pravá dcery, ale to je vedlejší. Ale tady, jelikož se ona dostane do toho Brokylonu, aby mu řekla, hele, nenašla jsem dcery, asi je prostě v Nilfgaardu, tak tam prostě cestují, víš co, pár měsíců, budeš tam a já si vyřeším s ním nějaký kraviny s těma čarodíkama. Další otázka, tak jsem si říkal, proč ho tam kurva neteleportovala. A ano, můžete třeba říct nějakou kundovinu typu, ne, ty teleporty se dají vysledovat, to by Wilgefort zjistil, ale potřebuju tam mít nějaký příběhový vysvětlení, proč ho nemohla teleportovat. Proč ho nechala, aby cestoval několik měsíců úplně zbytečně na místo, kde ani Ciri není. To je třeba něco, co mi strašně vadilo. Jinak, když už jsem to nakousl, tak třeba to, že oproti těm knížkám založí ta jen tu loži čaroděk, mi jako nějak zvlášť nevadilo, jo. Ale co mi třeba vadilo, bylo, že jsem nějak třeba doufal v nějaký třeba lepší vysvětlení té sebevraždy ty Sadie v Rhys, jo. Jako jo, chápu, že to udělala, protože to udělala i v těch knihách, jo, ale mohli tam třeba ukázat aspoň nějaký třeba její pochybnosti, nemusela se třeba zabít hned po tom, co ji jen vysvětlovala a motivovala, že to prostě všechny společně zvládnou. A jinak musím si taky přiznat, když už teda Netflix mění každou kravinu z těch knížek podle sebe, tak jsem i trošku doufal, že by nechali možná tu postavu té Tisai Devrys přežít, jo, protože jako, co si budeme říkat, jako ta i herečka, ta představitelka Miana Burning je jedna z nejlepších hereček v tom seriálu a rozhodně pozvedávala tu hereckou kvalitu nahoru. Ale teď právě s jim a s Henry Cavillovou odchodem si myslím, že už to bude teď asi jedině do kytek. Jinak se teda taky musím přiznat, že mi jako moc nesedla ta herečka tý Milvy, ale to se ještě teoreticky může v těch dalších sériích změnit, jo. A jinak i v té série musím změnit tu Triss, která podle mě byla zase totálně nevyužitá a dostala prostě malou nevýznamnou roli, kde jsem si jako říkal, že by ty tvůrci aspoň jednou mohli využít to, že nerespektují tu předlu a využít ji na něco třeba zajímavého, buď na nějaký sidequest, nebo třeba rovnou jako součást tý Geraltovo Hanzy pro tu 4. sérii. Jako třeba za mě by bylo úplně ideální, kdyby implementovali třeba nějaký epizodní questy z těch zaklínačky her, jo, protože jako řekneme si to na rovinu, Geralt nic moc jako zajímavého v těch následujících 3 knížkách vůbec nedělal a ten jí se víc jako soustředil na tu Ciri. No a jako jelikož mě ty následující knížky už tolik nebavily, tak si myslím, že mě může ta 4. série jedině příjemně překvapit. No a pokud bych měl říct ještě závěrem nějaký negativum, ať už to bude znít sebeuchylně, tak mi hodně v této sérii chyběla nějaká nahota, jo, která je prostě pro ten svět zaklínače totálně běžná. Jo. Tak jako doufujeme, že aspoň třeba za ty 2 nebo 3 roky i Liam Hemsworth si bude moct pokochat nějakou kůží.
No, závěrem teda řeknu, i přes všechnu tu kritiku, kterou jsem tady zmínil v té třetí sérii, tak pořád ještě nelámu na tím Netflixu s tím Zaklínačem ještě hůl, jo. Pořád si ještě myslím, že Liam Hemsworth může relativně překvapit v té čtvrté sérii. A vy mi samozřejmě do komentářů napište, jestli vůbec budete na tu čtvrtou sérii koukat. A vůbec, jak se vám líbila ta třetí série? Za mě ne takový pluser, jak všichni říkají, ale pořád to má do těch knížek daleko. A když už o těch knížkách mluvíme, tak abych si trošku zkrátil to čekání, tak i já už jsem začal zase opět číst od znova celou Zaklínačskou ságu. Tak zatím mějte a čus. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, aby se dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.